cenná krev Ježíše Krista. Být ospravedlňován zdarma jeho milostí skrze vykoupení, které je v Kristu, Ježíši, kterého Bůh ustanovil jako smírnou oběť skrze víru v jeho krev. Aby skrze Boží schovývavost oznámil svou spravedlnost na odpuštění minulých hříchů. Abych prohlásil, pravím, v tomto čase jeho spravedlnost, aby byl spravedlivý a ospravedlnil toho, kdo věří v Ježíše. Římanům 3:24-26. Když jedli, vzal Ježíš chléb, požehnal jej, lámal a dal učedníkům se slovy: vezměte, jeste, tohle je moje tělo. A on vzal kalich, vzdal díky a dal jim mška, píte z něho všichni. Neboť toto je má krev nového zákona, která se prolévá za mnohé odpuštění hříchů. Matouš 26:26-28. A když jedli, vzal Ježíš chléb, dobrořečil, lámal a dával jim se slovy: vezměte, jeste, toto je mé tělo. A vzal kalich, vzdal díky, dal jim ho a pili z něho všichni. I řekl jim: toto je má krev nového zákona, která se prolévá za mnohé. Marek 14:22-24. A vzal chléb, vzdal díky, lámal a dával jim mška, toto jest mé tělo, které se za vás vydává. To činíte na mou památku. Podobně také kalich po večeři, mška. Tento kalich je nová smlouva v mé krvi, která se za vás prolévá. Lukáš 22:19-20. Tehdy jim Ježíš řekl: amen, amen, pravím vám, nebudete-li jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný. A vzkřísím ho poslední den. Neboť mé tělo je pravé maso a má krev je pravý nápoj. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, přebývá ve mně a já v něm. Jan 6:53-56. Čež vás beru, abyste zaznamenal tento den, že jsem čistý od krve všech lidí. Neboť jsem se neodvážil oznámit vám všechny rady Boží. Dejte si tedy pozor na sebe a na celé stádo, nad kterým vás Duch Svatý ustanovil dozorci, abyste pásli církev Boží, kterou si vykoupil svou vlastní krví. Skutky 20:26-28. Tím spíše, když jsme nyní ospravedlněni jeho krví, budeme skrze něj zachráněni od hněvu. Římanům 5:9. Není to kalich požehnání, kterému žehnáme, společenství Kristovy krve. Není chléb, který lámeme, společenstvím těla Kristova. 1. Korinťanům 10:16. Stejným způsobem také vzal kalich, když večeřel, mška. Tento kalich je nová smlouva v mé krvi. Toto činte, kdykoliv budete pít, na mou památku. Kdykoliv byste totiž jedli tento chléb a pili tento kalich. Zvěstujete smrt Páně, dokud nepřijde. Kdokoliv by tedy jedl tento chléb a pil tento kalich Páně nehodně, provinil se tělem a krví Páně. 1. Korinťanům 11:25-27. Doučiv nás k adopci dětí, Ježíšem Kristem sobě podle libosti vůle jeho, ke chvále slávy milosti své, v níž nás učinil přijatými v milované. V němž máme vykoupení skrze jeho krev, odpuštění hříchů. Podle bohatství jeho milosti. Efeským 1:5-7. Ale nyní jste v Kristu, Ježíši vy, kteří jste někdy byli daleko, přiblíženi Kristovou krví. Efeským 2:13. Zdávě díky Otci, který nás učinil účastnými na dědictví svatých ve světle, který nás vysvobodil z moci temnoty a přenesl do království svého milého syna. V němž máme vykoupení skrze jeho krev do konce odpuštění hříchů. Koloským 1:12-14. A učiniv mír skrze krev svého kříže, skrze něho smířiti všecko se sebou. Skrze něho, pravím, ať jsou to věci na zemi nebo věci na nebi. Kolosanům 1:20. Protože pak děti jsou účastníky masa a krve, také on sám se toho účastnil, aby smrtí zničil toho, kdo měl moc smrti, to jest ďábla. Židům 2:14. Dům 9. pak skutečně první smlouva měla té obřady božské služby a světskou svatyni. Nebo byl učiněn stánek, první, v němž byl svícen, stůl a chléb předkládání, které se říká svatyně. A po druhé oponě svatosánek, který se nazývá nejsvětější ze všech, který měl zlatou kadidelnici a truhlu smlouvy dokola obloženou zlatem, v níž byl zlatý hrnec, který měl manu a Áronova hůl, která ručela a desky smlouvy.
a nad ním cherubové slávy stínící slitovnici, o kterých nyní nemůžeme konkrétně mluvit. Když to bylo takto nařízeno, kněží vždy vešli do prvního svatstánku a konali službu boží. Ale do druhého vcházel velekněz jednou ročně sám, ne bez krve, kterou obětoval za sebe za provinění lidu. Duch svatý to znamená, že cesta do nejsvětější ze všech ještě nebyla zjevena, zatímco první svatostánek ještě stál, což byla postava na tehdejší dobu, v níž byly nabízeny dary i oběti, což nemohlo učinit toho. Kdo konal službu, dokonal jim, pokud jde o svědomí, která stála jen v mase a nápojích a různých omýváních a tělesných obřadech, která jim byla uložena až do doby reformace. Když přišel Kristus, velekněz budoucích dobrých věcí, větší a dokonalejší svatostánek, nevyrobený rukama, to znamená ne z té budovy, ani krví kozlů a telat. Ale svou vlastní krví vešel jednou do svatyně, vyproštiv nám věčné vykoupení. Nebo jestliže krev bíků a kozlů a popel jalovice kropící nečisté, posvěcuje k očištění těla, čím více krev Kristova, který se skrze věčného ducha obětoval Bohu neposkvrněně, očistí vaše svědomí od mrtvých skutků, abyste sloužili živému Bohu. A proto je prostředníkem nového zákona, aby skrze smrt k vykoupení přestoupení, která byla za prvního zákona, dostali zaslíbení věčného dědictví ti, kteří jsou povoláni. Neboť tam, kde je závěť, musí nutně nastat i smrt zůstavitele. Neboť závěť je platná o té, co lidé zemřou, jinak nemá žádnou sílu, dokud je zůstavitel živ. Načež ani první zákon nebyl zasvěcen bez krve. Když totiž Mojžíš promluvil ke všemu lidu všechna přikázání podle zákona, vzal krev telat a kozlů, vodu, šarlatovou vlnu a izop a pokropil knihu i všechen lid, řka. Toto je krev smlouvy, kterou vám Bůh přikázal. To krví pokropil příbytek i všechny nádoby kazatelské. A téměř všechny věci jsou podle zákona očišťovány krví a bez prolití krve není odpuštění. Bylo tedy nutné, aby se vzory věcí v nebesích očistily těmito, ale sami nebeské věci s lepšími oběťmi, než jsou tyto. Neboť Kristus nevešel do svatých míst, vyrobených rukama, což jsou postavy pravých. Ale do samotného nebe nyní, aby se za nás zvil před Boží přítomností. Ani aby se často obětoval, jako velekněz každý rok vchází do svatyně s cizí krví. Neboť tehdy musel často trpět od založení světa, ale nyní se jednou na konci světa zjevil, aby smazal hřích svou obětí. A jak je lidem uloženo jednou zemří, ale potom bude soud. Tak byl Kristus jednou obětován, aby nesl hříchy mnohých, a těm, kteří ho očekávají, se podruhé bez hříchu ukáže ke spasení. Neboť není možné, aby krev bíků a kozlů sněla hříchy. Židům 10:4. Mít tedy, bratři, odvahu vstoupit do nejsvětějšího skrze Ježíšovu krev, Židům 10:19. Krutějšího trestu předpokládejme, že bude považován za hoden ten, kdo šlapal pod nohama Božího syna a počítal krev smlouvy, kterou byl posvěcen, za nesvatou věc a činil proti duchu z milosti. Židům 10:39. A Ježíši, prostředníkovi nové smlouvy a krvi kropení, která mluví lépe než Ábelova. Židům 12:24. Neboť těla těch zvířat, jejichž krev přináší velkněz do svatyně za hřích. Jsou spálena mimo tábor. Proto také Ježíš, aby mohl posvětit lid svou vlastní krví, trpěl bez brány. Židům 13:11-12. Nyní, Bože pokoje, který vzkřísil z mrtvých našeho Pána Ježíše, toho velkého pastýře ovcí, skrze krev věčné smlouvy, učiň tě dokonalým v každém dobrém skutku, aby splnil jeho vůli a působí v tobě to, co se líbí v jeho očích skrze Ježíše Krista, kterému buď sláva na věky věků. Amen. Židům 13:20-21. Vyvolte podle předvědění Boha Otce, skrze posvěcení ducha, poslušnosti a kropení krví Ježíše Krista. Milost vám a pokoj, rozmnožte se. 1 Petr 1:2. Tedy, že jste nebyli vykoupeni porušitelnými věcmi, jako je stříbro a zlato, ze svého marného rozhovoru, který jste obdrželi od svých otců.
ale s drahocenou krví Kristovou jako beránka bez vady a bez poskvrny. 1 Petr 1:18-19. Ale chodíme-li ve světle, jako je on ve světle, máme společenství jeden s druhým a krev Ježíše Krista, jeho syna, nás očišťuje od každého hříchu. 1. Jana 1:7. To je ten, který přišel skrz vodu a krev, Ježíš Kristus. Nejen vodou, ale vodou a krví. A je to duch, který vydává svědectví, protože duch je pravda. Jsou totiž tři, kteří vydávají svědectví v nebi, Otec, Slovo a Duch Svatý, a tito tři jsou jedno. A jsou tři, kteří vydávají svědectví na zemi, duch a voda a krev, a tito tři se shodují v jednom. Přijímáme-li svědectví lidí, svědectví Boží je větší, neboť toto je svědectví Boží, které vydal o svém synu. 1. Jana 5:6-9. A od Ježíše Krista, který je věrným syrem a prvorozeným z mrtvých a knížetem králů země. Tomu, který nás miloval a umyl nás od našich hříchů svou vlastní krví a učinil nás králi a kněžími Bohu a jeho otci. Jemu buď sláva a vláda na věky věků. Amen. Zjevení. Zpívali novou píseň. Hoden si vzít knihu a otevřít její pečeti. Neboť si byl zabit a svou krví si nás vykopil Bohu ze všech pokolení, jazyků a lidí a národ. Zjevení 5.9. I řekl jsem jemu, pane, ty víš. A řekl mi, to jsou ti, kteříž přišli z velikého soužení a vyprali svá roucha a vybílili je v krvi Beránkově. Zjevení 7.14. I zvítězili nad ním krví Beránkovou a slovem svědectví svého. A nemilovali svého rota až k smrti. Zjevení 12.11. A viděl jsem nebe otevřené, a hle, bílý kůň, a ten, který na něm seděl, byl nazýván věrným a pravým a ve spravedlnosti soudí a vede válku. Jeho oči byly jako plamen ohně a na hlavě mnoho kůň. A měl napsané jméno, které neznal nikdo, kromě on sám. A byl oděn v roucho namočené v krvi a jeho jméno je nazváno Slovo Boží. A vojska, která byla v nebesích, ho následovala na bílých koních, oděných jemným plátnem, bílým a čistým. Zjevení 19.11-14. Dívejme se pevně na Kristovu krev a podívejme se, jak drahocenná je jeho krev v Božích očích, která byla prolita za naši spásu a získala milost pokání pro celý svět. 1. Klementův list Korinťanům 4.5. A dali jí ještě znamení, aby vyvěsila svého domu pro vás šarlatový. Tím, aby krví našeho pána došlo k vykoupení všech, kdo věří a doufají v Boha. Vidíte, milovaní, jak v této ženě byla nejen víra, ale i proroctví. 1. Klementův list Korinťanům 6.10. Važme si našeho pána Ježíše Krista, jehož krev byla dána za nás. 1. Klementův list Korinťanům 10.6. Skrze lásku nás pán k sobě připojil. Zatímco z lásky, kterou k nám choval, náš Pán Ježíš Kristus dal za nás svou vlastní krev z vůle Boží. Jeho tělo pro naše tělo, jeho duši pro naše duše. 1. Klementův list Korinťanům 21:7. Z tohoto důvodu se náš Pán zaručil vydat své tělo do záhuby, abychom byli posvěceni odpuštěním našich hříchů, tedy kropením jeho krví. Nebo takto praví písmo, byl raněn pro naše přestoupení. Byl zdrcen pro naše pravosti a jeho krví jsme uzdraveni. Byl veden jako beránek na vrážku a jako ovce před svými střihači nemá, proto neotevřel ústa. Obecný Barnabášův list 4, 1,3. Jako následovníci Boží a podněcující se krví Kristovou jste dokonale vykonali dílo, které vám bylo přirozeno. Ignázův list Efeským 1,3. Ignáce, který je také nazýván Teoforem do svaté církve, která je v Tralles v Asii, milovaný Bohem Otcem Ježíše Krista, vyvolený a hodný Boha, mající pokoj skrze tělo a krev a utrpení Ježíše Krista, naší naději ve zmrtvých vstání, které je skrze něj. Které také zdravím v jeho plnosti, pokračujíc v apoštolském charakteru a přeji mu všechnu radost a štěstí. Ignácův list Trajanům 1.1. Proto oblečte se do mírnosti a obnovte své víře. To jest v těle Páně a v lásce to jest krev Ježíše Krista. Ignácův list Trajanům 2.7. Toužím po chlebu Božím, který je tělem Ježíše Krista, ze semene Davidova, nápoj, po kterém toužím.
je jeho krev, která je neúplatná láska. Ignácův list Římanům 5. Ignáce, kterému se také říká Teofor, církvi Boha Otce a našeho Pána Ježíše Krista, která je ve Filadelfii v Asii, který dosáhl milosrdenství, upevnil se v Boží schodě a navěky sradoval rozmučení našeho Pána a naplnil se ve veškerém milosrdenství jeho vzkříšením, které také zdravím v krvi Ježíše Krista, která je naše věčná a neposkvrněná radost. Zvláště pokud jsou v jednotě s biskupem a presbytery, kteří jsou s ním a záhny ustanovenými podle smýšlení Ježíše Krista, kterého usadil podle své vlastní vůle ve vší pevnosti svým duchem svatým. Neboť je jen jedno tělo našeho Pána Ježíše Krista a jeden kalich v jednotě krve jeho, jeden oltář. Ignácův list Filadelfům 1, 1,11. Myslím si totiž, že jste usazeni v nehybné víře, jako byste byli přibiti na kříž našeho Pána Ježíše Krista, v těle i v duchu, a jsou utvrzeni v lásce skrze Kristovu krev. Být plně přesvědčen o věcech, které se týkají našeho Pána. Ignácův list Smyrnským 1.3. Ať nikdo neklame sám sebe, jak věci, které jsou v nebi, tak slavní andělé a knížata. Ať už viditelná nebo neviditelná, pokud nevěří v Kristovu krev, bude jim to odsouzeno. Ignácův list Smyrnským 2.12. Zdravím vašeho velmi hodného kupa a vaše ctihodné presbyterium a vaši jáhni, moji spoluslužebníci, a vy všichni obecně a každý zvlášť ve jménu Ježíše Krista a v jeho těle a krvi, ve svém umučení a vzkříšení tělesně i duchovně a v jednotě Boha s vámi. Ignácův list Smyrnským 3.22. Jemuž jsou podřízeny všechny věci, jak na nebi, tak na zemi, kterého bude uctívat každá živá bytost, který přijde, aby byl soudem živých a mrtvých. Jejichž krev bude Bůh vyžadovat od těch, kdo v něho věří. List Polikarpův Filipanům 1.7. Ale ti, kteří nebudou zachovávat jeho přikázání, utíkají před svým životem a jsou mu odpůrci. A ti, kteří se neřídí jeho příkazy, vydají se na smrt a každý se proviní svou vlastní krví. Třetí kniha Hermas 10.13. Zvažovali tedy jeden s druhým, zda mají odejít a ukázat to Pilátovi. A zatímco o tom ještě přemýšlel, je vidět, jak se nebesa znovu otevírají a jaký si muž se vstupuje a vchází do hrobu. Když to setník a ti, kteří byli s ním, uviděli tyto věci, spěchali v noci k Pilátovi, opustili hrob, který hlídali, a vypravovali vše, co viděli, velmi zarmouceni a říkali, opravdu to byl syn Bůh. Pilát odpověděl a řekl, jsem čistý od krve syna Božího, ale vy jste to určili. Pak se všichni přiblížili a prosili ho, aby přikázal setníkovi a vojákům, aby nic neříkali o tom, co viděli. Neboť je lepší, když oni říkají, abychom byli před Bohem vinni největším hříchem a aby nepadl do rukou lidu Židů a nebyl ukamenován. Pilát proto přikázal setníkovi a vojákům, aby nic neříkali. Ztracené evangelium podle Petra 1.11. Potom přišlo slovo Boží k Adamovi a řeklo mu, dlouhé o Adame, jako si prolil svou krev, tak i já prolij svou vlastní krev, až se stanu tělem z tvého semene. A jako si zemře Adame, tak zemřu i já. A jako si postavil oltář, tak i já ti udělám oltář na zemi. A jako si na něm obětoval svou krev, tak i já obětuji svou krev na oltáři na zemi. A jako si žaloval o odpuštění skrze tu krev, tak i já odpustím své krvi hříchy a vymažu v ní přestoupení. První kniha Adama a Evy 24:4-5. Opět, pokud jde o vodu života, kterou hledáš, nebude ti dnes poskytnuta, ale v den, kdy vylejí svou krev na tvou hlavu v zemi Golgota. Neboť má krev bude v tom čase tobě vodou života. A ne tobě samotnému, ale všem svého semene, kteří ve mne uvěří, aby jim bylo k odpočinku na věky. První kniha Adama a Evy 42:7-8. Bůh dále řekl Adamovi, tak se dostane i mně na zemi. Až budu probodnut a krev poteče krev a voda z mého boku a přeteče po mém těle, což je pravá oběť, a který bude obětován na oltáři jako dokonalá oběť. První kniha Adama a Evy 69:6.